Ahoj, já vás teďka strašně moc zdravím a dnešní téma tohoto vlogu bude Richard Genzer. Nebude to 10 faktů o Richardu Genzerovi, ale bude to takový zamyšlení nad Richardem Genzerem a taky trochu nad Michalem Suchánkem. Ta jejich komická dynamika byla pro mě vždycky moc zajímavá. Protože zdánlivě se může zdát, že je to ta klasická dvojice. Chytrej, malej a tlustej, blbej. Teďka čistě myslím jako archetypálně, nehodnotím ty osobnosti jako takový. Ale v téhle té situaci to platilo vlastně jenom z půlky, že tam byl jako hloupej, tlustej geňa, to fungovalo bezvadně. Ale pak tam byl malej, ale ne chytrý, ale pouze jako protivný suchánek. A myslím si, že tady v této fázi jako ta dynamika moc nefungovala. A obecně, a to už teďka je trochu spekulace, ale i na osobní rovině si myslím, že v tomhle ta dynamika a ta dvojice hodně ztrácela. Vemte si, že v poslední době už vlastně duo gender suchánek moc nefunguje. A já mám pocit, že to je vlastně proto, že Michal Suchánek vždycky jako chtěl mít nějakou jako takovou velkou ambici a možná až ho to až táhlo dolů, ta velká ambice, místo toho, aby se spokojil vlastně s tím, co má, což vlastně Genia vždycky dokázal. Takže já osobně mám radši Richarda Genzera, který si tak na nic nehrál, je takovej hrozně upřímnej, radostnej, přirozený a nejdůležitější věc na závěr. Richard Genzer je esteticky hrozně moc přitažlivý, on je fakt neuvěřitelně atraktivní muž. Velmi zajímavý, velmi exotický, ale současně náš. A to se mi na něm nesmírně líbí. Jak krásný, charismatický chlap to je. A myslím si, že on má ještě velký potenciál před sebou, na rozdíl od někoho jiného. A ten potenciál už nám třeba ukázal, když byl ve Stardance jako poradce, což mě přišlo k úplně úžasný zadosti učinění pro Geniu. Takže to je jenom takový malý zamyšlení na téma Genia.